Zdravím vás z Ford Mustang Mach-E. Máme ho půjčený od pátku do středy. Dneska je středa, jedu ho vrátit. Najezdili jsme s tím Mustangem nějakých, řeknu vám, necelých 1000 kilometrů a v různých režimech, takže musím říct, že to auto jsem si osahal a rád bych vám řekl svoje pocity, dojmy, zkušenosti a z tohohle autíčka. My jako rodina bydlíme na vesnici, máme domek, máme fotovoltaiku a ta rovnice je zkrátka jednoduchá. Vzhledem k tomu, že jezdíme každý den do Budějovic a zpátky, to je nějakých 35 tam, 35 zpátky, dejme tomu 80 kilometrů denně, z toho víc než polovina je městský provoz, tak ta rovnice je zase o něco jednodušší. Máme dvě auta a zkrátka padlo rozhodnutí, že to jedno auto bude počátkem roku 2024 vyměněno za elektromobil. Takže teď v současné době sleduju videa, všechny možné ty elektrodedy a tak dále, kanály americký, evropský, český a snažím se prostě vybírat nějaký elektroauto, který by nám vyhovovalo. Byli jsme si zkusit Teslu model Y Long Range v Praze, s tou jsme ujeli nějakých 30 km na všech typech silnic, dálnice, okersky, městská dlažba, město, vesnice a tak podobně. 30 km je málo, ale nicméně není to zase úplně jak minimum, jakože bych objel jeden blok. Tady s tím autem přece jenom už jsme jako byli schopni trošku jakoby žít, přičemž naše rodina je pětičlenná. Já měřím 190 cm, moje žena měří 182 cm, naši dva synové 14 a 12 let, tak 14 lety už má 180 cm. A Emička, naše malý zlatíčko, tak ta je zatím malá, ta má asi metra čtvrt nebo kolik. Ale tím jenom chci říct, že jsme pětičlenná rodina větších rozměrů. Já teda teď jsem nabalený té bundě, ale i bez té bundy byste tak nějak asi už odhadli, že jsem takový medvědovitej, takový medděd. A potřebujeme teda auto, který má nějakým způsobem i prostor. Ta volba padla na Y-ku a mě, protože jsme vlastnili Fordy a mám kladný vztah k Fordu, tak padla i na toho Macha, který teda musím říct je velmi, velmi, velmi příjemný auto, který má spoustu kladů, no má i nějaké ty zápory, no a pak je tu ta Tesla, která funguje etalon, z mého pohledu etalon, pokud nebudu počítat čínské producenty NIO, BYD a podobně, tak ta Tesla je prostě takový etalon těch elektromobilů, no zkrátka dobře. My máme dneska ráno dobitou baterku na 100% a dojezd jsme měli nějakých 340 km, dejme tomu. Venku jsou 4 stupně Celsia. Baterka je 91 kWh neto, tady v tom autě. Máme tu verzi Premium 4x4, to znamená nějakých 350 koní. Zaokrouhluju, jo, jestli to má, to nikdo stejně nebude měřit. A teda 91 kWh neto využitelná kapacita baterie. Dneska jsme vyjížděli ze 100%, jedeme zpátky do autosalonu, máme to tam odezda s nějakými nad 80, dejme tomu, no, to je v pohodě. Taková ta psaná spotřeba, že to ujede 550 km, já troufám si říct i v létě je nereálná. Kdyby mi v létě stoupla spotřeba dojezd o 100 km, tak mám dojezd třeba 430. Jo?
vemte si využitelnou kapacitu baterie. No a zjistíte, že já, ať jsem měřil, jak jsem měřil, tak když se podívám tady, tak dlouhodobý nájezd, já jsem to teda nedal úplně od začátku, takže tady třeba nájezd 609 km a spotřebu máme 26 kWh. Je teda pravda, že v téhle spotřebě zároveň je třeba i dynamičtější jízda. Každopádně nikdy jsem nejel jako abych jel opravdu rychle, opravdu, já nevím, 40 hodinu v kuse nebo na té dálnici, ne, prostě nastavil jsem tempomat a jel jsem prostě nějakých 120 třeba, jo, prostě snažil jsem se prostě jezdit nějak rozumně, abych trošku nasimuloval to, co potom budu jezdit i jako ve skutečnosti. A to znamená, ta spotřeba, kterou jsem vám ukázal, to je spotřeba po všech těch testech, hele, pojď, taťko, já ti ukážu, jak to zrychluje, jo. Zrychluje to dobře, jede to velmi pěkně, psané zrychlení je 5,1, my jsme, s apostrofem 1, měřeno letním startem, my jsme teda to neměřili, abych stopoval, ale pokud můžu porovnat čerstvou zkušenost s Teslou Y Long Range, která má psanou taky 5 vteřinu a tohle 5 vteřinu, 5,1, no, tak ten rozdíl je masakrálně, opravdu jako velký ten rozdíl. Ano, tohle auto zrychluje velmi, velmi solidně. Jako prostě víc nepotřebujete. Proto bych to ani nebral jako argument, ani to neberu argument při koupi. Jakože bych řekl, hele, Long Rangeka prostě zrychluje vodozlíp, jako je to brutálnější. Ne, tohle, tenhle argument, ano, je to fakt, ale tenhle argument má váhu pro mě nula, protože i ten Mach E AVD, prostě těch 350 koní, to zrychlení je prostě super. Je dobrý, prostě je to velmi dobrý, je to příjemný. Možná je to tím, že to nemá takový kopanec jako ta Tesla, spíš, že to tak jako plynuleji zatáhne do té sedačky. Není to takový ten vyloženě úplně, že to s váma škubne, což de facto je dobře. A já ještě zkusím schválně někde jenom tak orientačně změřit z 0 na 100, kolik to teda s plně nabitou baterkou zrychluje. Jo? Máme zimní gumy, samozřejmě. Ale nemám takový ten měřák na to zrychlení a to nemám. To je, opravdu je to jenom taková uživatelská recenze. Tak a co teda jakoby nám vyplynulo z toho ježdění tím Fordem? Ten Ford se strašně dobře řídí. Má interiér jako auto. Prostě jako takový příjemný, jsou tady i fyzický tlačítka. Jo, jako ten interiér je, to tlačítko tady dole je prakticky k ničemu na tom displeji, ale ten interiér je opravdu jako hodně příjemný. Není to, tady má ten Ford navrch nad tou Teslou, určitě, tady prostě ta Tesla, já opravdu jako, když to budu říkat eufemisticky puristická, je to prostě holobit. Asi zvyknul bych si a ale prostě přece jenom tady je to příjemnější. Jo. Další věc, která mně se líbí, další malé, jako tohle je poměrně OK, to má relevanci velkou, tenhle ten argument do interiéru. Pak další takový plus pro ten Ford je, vidím kapotu. Krásnou power domy, prostě to je můj pohled řidiče, takže tady mám oči v té levičce, že vidím krásně ty power domy, prostě to prohnutí, působí to prostě pěkně, jo, je to fajn, mám to rád, vidím kapotu. Takže jo, kapota, takový malinký teda plus pro toho Forda. Řízení je, řekl bych, vnímavější, citlivější, ten podvozek je fakt dobrý, je pohodlný, samozřejmě to auto váží 2,25 tuny. Takže, a přesto samozřejmě sedí to, má to těžiště nízko, blablabla, ale proti té Tesle je ten podvozek takovej příjemnější. To auto se jako líp řídí. Vzhled je věc individuální, subjektivní, pochopitelně, ale
Já si myslím, já budu citovat, nebo parafrázovat moji ženu, ta řekla prostě, ten Mustang je fakt hezký. On trošku klame tělem, tím lakováním a těma prahama černýma a tak dále, ale má prostě krásný zadek, má krásný předek, z boku, prostě ty linie toho auta, to auto je mnohem, mnohem, mnohem hezčí než Tesla. Jako, to je další takový plus. Lidi se za váma otáčí, dobrý, to je mi jedno v celku, ale je to jenom znamení toho, že to auto je zajímavý a je hezký. Jo, já to neuvádím z toho argumentu, že bych měl jezdit s obřím dildem na střeše, protože hele, lidi se otáčí, ne na to já kašlu, ale prostě je to určitý signál toho, že to auto je zajímavý i svým vzhledem. Takže to je určitě jakoby plus. Plus u Forda je, že máte Forda v Budějcích, v Písku, máte prostě Forda všude možně. Otázka, je to plus? Samozřejmě ty lidi to nedělají zadarmo, nejsou charita. Ten Teslí systém je takovej, hele, jo, tak vaše nový auto, to je přesně tamhle to zasněžený, tak tady ho máte, odhrabte si ho a naschledanou, díky, že jste si koupili Teslu. No, je to divný, ale no, zase to máte asi zohledněný jinde, no, že prostě ta cena. No a teď jsem vám vlastně vyjmenoval jakoby všechny ty plusy toho auta, to znamená, je krásný, má hezký interiér, má dobrý podvozek, strašně fajn se s ním jezdí a no, to jsou pozitivy toho auta. Tak a teď negativa. A zase, budu to srovnávat s tou Teslou Y, protože nic jiného jsme vlastně nezařadili do toho výběru Mustanga nebo Teslu Y. Pokud byste měli vy nějaký rady, jak na nějaký auto za kolem 1,5 milionu nebo pod 1,5 milionu, 1,5 milionu, zhruba takhle, no pak jsem s nima. Nový, jo, ne o jetinu. A ne čistý Číňany, takže Volvo, dejme tomu, ano, ale ne, prostě NIO se tu ani neprodává v Čechách klasicky a upřímně řečeno, to, že má Tesla všude dokola kamerky, a můžeš pehovat okolí, a to mi ani tak nevadí, maximálně to uvidí Američani, ale a přece jenom, a nechci působit jako schizofrenik nějaký, ale nějaký stiho mám, že mám, ale když ty kamerky patří a celý ten systém Číňanům, a no, nechci, aby moje auto koukalo do okolí a to, co vidí, viděli Číňani. Upřímně řečeno, i tak jako trochu z politických důvodů, ideologicky, úplně jako, no, Čína zatím pro mě jako je pasé. Prostě tak to mám, jo? To je můj názor. Tak, no a teď ty negativa. To auto, už jsem zmiňoval, prostě má tu spotřebu vyšší. Aby to auto ujelo aspoň to, co ujede, tak prostě má 91 kW baterii. Ta baterie je velká a vy musíte hodně nabíjet. Oproti třeba Tesle, která má 77, tuším. Opravte mě, když tak, jo, nejsem expert. Pepa nebo nějaký jiný jeliman. No a vy s tou Teslou dojedete stejně, nebo víc a dál s menší baterií. A i to auto máte o čtvrt tuny lehčí. No, to je prostě jako, no, to je prostě velký mínus. Ta Tesla je daleko efektivnější, má menší spotřebu, výrazně. Jako tady, když někam jedete, tak teď teda jezdili jsme i v 10 stupních Celsia. Je teplá zima. A stejně jsme s tím autem se prostě není šance se dostat pod 20 kWh na 100 km, prostě není. A jel jsem economy run, zkoušel jsem to, prostě ploužil jsem se a stejně jsem tam měl 22, 23. Prostě to je hodně, to auto žere. To je velká nevýhoda, tím pádem velká baterka, hmotnost. Vy o to víc kWh musíte dobíjet, jakoby, jo? Prostě prostě žere, no, elektřinu, ne naftu, ale žere, no,
A i přesto, že máme fotovoltaiku, tak stejně půl roku v roce, nebo já nevím, třetinu, nebo to nemám zkušenost zatím, tak prostě musíte dobíjet z gridu, prostě ze sítě. No a je rozdíl, když tam prostě budete dávat, když budete prostě dobíjet na ten samej dojezd, pomalu trochu menší, 91 kW nebo 87 kW. Samozřejmě ne, celý, teď se zase nebudu hádat o procenta s hnidopichem nějaký. No, takže ta spotřeba, jo, ta efektivita, no, to prostě jako je velké mínus. Další velké mínus, nebo velké, jak pro koho, ale my jsme ta pětičlenná rodina, je prostor na zadních sedačkách. Mach a Šebestov. Mach. Ale jo, jako vejdeme se a když bychom měli jet, já nevím, 30, 40, 50 kilometrů někam, tak se vejdem. Ale jako na dovolenou, nebo jet někam, ještě tu Prahu v nouzi dáš, jako nějak, jo? Hele, do Prahy, do Plzně, z Budějc. OK, ale jako pokud bys měl jezdit někam dál, tak a ty děti rostou. Normálně oni rostou. My je krmíme a oni rostou. Takže to auto je pro 4 lidi. Není prostě moc pro 5. A ještě ty... No, je pro 4 lidi. A ty 4 ještě nesmí být... Ty 2 vzadu nesmí být ještě nějaký moc velký. A, no... Není tam prostě moc místa, úplně jako moc, jo, není to úplně maličký, ale no, kdo chce jako mít víc místa vzadu, tak ta Tesla ho tam má dost, machne. Pak když se přesunete do kufru, tak zjistíte, že ten kufr v Machovi je malej, není velký. Jako auto pro manželku druhý, je to v pořádku, ale pokud by to mělo být jako rodinný auto, tak ten kufr je prostě malej. Tesla Model Y, ten kufr je gigantický. Jo, a to je dost podstatné. Nenašel jsem možnost u Machu dát tažný zařízení. Y-ka ho nabízí. Občas, protože bydlíme na statku, tak občas za to kouli něco tahá. Jasně. Můj ropák má kouli a mám Superba Scouta, čtyřkolku, a ten tahá káru velmi dobře. Takže primárně kára ropákem, ale občas je prostě třeba převést klidně prázdnou káru nebo prostě ji někde nechám a tak dále. I to druhý auto, aby měl kouli. To nemá Ford v nabídce. Není to nutný teda úplně, ale zase je to malý takový mínus. No a pak se dostáváme k něčemu zásadnímu a to je cena. Tenhle Mustang s tou panoramatickou střechou, kterou má ta Tesla v základě, tak i když si od dílera vydupete slevu, jakože samozřejmě, to je jasný, tak jste na 1 600 000. Zhruba tak, 1 600 000. Když půjdu a mám nabídky z Tesly, tak v metalíze long range, v metalíze je nějakých 1 350 000. Jo, budu se pohybovat podle toho, co tam všechno bude, tak budu se pohybovat s long rangekou 1 280 000 až 1 350 000, dejme tomu, nebo 1 320 000. Což znamená, že to auto je, jestli dobře počítám, klidně o 300, 350, 200, 250, zhruba 250, 300 000 dražší. Ten Ford je o 250-300 000 zhruba takhle v té samé konfiguraci, to znamená 4x4 dražší. A to je prostě jako u auta za, jestli je auto 1.6,
1.6, anebo je auto za 1 350 000. Doufám, že jsem nesplet teď to počítání. Nebo 1 300 000, nebo 1 280 000. Jo, tam samozřejmě ta Tesla, můžete tam, je to různý. Přesto ta Tesla, pořád se bavím o srovnatelný výbavě s tímhle, jo. Tak zkrátka dobře, jste tam cenově absolutně někde jinde. Jo, úplně jinde. A za tu cenu dostanete co? No, jako ten design, ten vzhled, ten styl, jo. A zkusím tady, jestli jde tohle. Za to dostanete co? Ten design, ten styl. No, jinak to auto jako není výrazně v něčem, ten podvozek jo, je o něco komfortně, ale není to takový rozdíl. Jo, prostě pokud tu long rangeku máte na těch 19 palcových kolách, jakože tady jsou taky 19, tak jako i ta Y-ka je podobně pohodlná, je stejná, dá se říct. To auto, ta Tesla jede výrazně líp, je výrazně úspornější, má výrazně víc prostoru na zadních sedačkách, má výrazně víc, výrazně větší kufr a je o čtvrt tuny lehčí. A stojí o 250 000 nebo 300 000 různě podle konfigurace, prostě míň. A to, že má Tesla na kufru o 0,5 mm větší spáru, no tak to fakt jako já ani moje rodina neřešíme. To řeší opravdu, nevím kdo, blázen. Jo, to fakt neřeším. To budu řešit u auta na 2 000 000. Jo. Mimochodem máme objednaný už 1,5 roku GLE v naftě, nový. A ještě ani nevíme, kdyby tak mohlo dorazit. Jako nevíme nic. Jo. Za 1,5 roku máme složenou zálohu. Jo, takže... ropáka druhého, nebo jako ropáka jako hlavní auto rodiny, OK, máme, ale nevíme, kdy bude. Jo. Jako náhradu za toho Superba. Takže to nejspíš budu rošit a nevím, co druhý. Uvidíme. My jsme víceméně asi rozhodli pro tu Teslu. Takže teď nerad jedu vracet macha, protože fakt se mi s ním super těch 5 dní žilo. A je to strašně příjemný auto. Na to ježdění je to asi příjemnější než ta Tesla, o trošičku. A je to jako příjemnější auto, ale je hezčí. Ale prostě je jenom o trošilinku příjemnější a má strašně moc jako zásadních a velkých mínusů. A ještě bych řekl tohle, kdyby mi tohle auto o čtvrtuny těžší, s horším pajšlem, s horšíma výkonama, prostě s nuzným kufrem a no, takovým minimálním zkousnutelným prostorem na zadních sedačkách nabídli za stejnou cenu jako long range, za třeba 1 300 000. Bavím, jo, samozřejmě ty ceny, to se bavím skladovky, jo, který mají v Praze. Ale i ta ceníková cena Tesla je prostě jako směšný, je to prostě brutál, to je neskutečný. Tak ještě bych byl schopný prostě jako uvažovat, řeknu, jo, je to v mnoha důležitých bodech horší, výrazně horší auto, ale má styl a jako je příjemný, je hrozně příjemný. Ale když mi ho dáte třeba, že bude rozdíl 50 000, tak já i přesto zavřu nad všema těma nedostatkama oči, a prostě toho Forda bych si koupil. Protože fakt je fajn. Ale prostě já si nekoupím de facto horší auto, technicky horší auto, který je ještě o 250 000-300 000 dražší než prostě ta jakoby UFO Tesla, která je UFO. Žena ji nechce, já svým způsobem si říkám, kdyby tak ta technologie byla v tomhle kabátě. No. Není. Takže tolik k Machovi, no.
Jo, pokud je někdo třeba ve dvou lidech, jenom neřeší, ten prostor neřeší, no, tak stejně tam prostě rozdíl cenovej děsnej. Jo, a no a to auto prostě nemá ten výkon. Já zkusím tu stovku, jo. Já si to přepnu do toho, jak oni mají toho, jo, Untamed. Tady jsou nějaký palivový mapy, počkej, já se to tam tady. Počkej, a zkusím. Tak. Pět vteřin ani náhodou ne. Ani náhodou ne. Ne, ne, vůbec. Vůbec. Jo, ta, na tu Teslu se to absolutně nechytá. Jo, ale jak říkám, tohle vůbec, jo, je to nějaký přes 6 vteřin. Prostě 6,5, dejme tomu. Jo, je to dobrý, stačí to, jo, stačí to. Takže tomuhle relevanci nedávám, jestli jako mám, jestli mi to má vyškubnout mozek z hlavy, nebo no, to je mi fakt už jedno, jo. Ale já jenom, jo, kde k tomu přišli, k tomu údaji, jo, 5,1, úplně nesmysl, jo, to z toho vyndali všechny sedačky a dozad jim foukal hurikán asi, jo. Vlastně, to je lež, to je vymysl, to ne. A nespraví to ani apostrof 1 měřeno letmým startem, což je podle mě letmý start je, že už vlastně jste rozjetej. Letmý start 0-100 je vlastně oxymoron. Podle mého soudu. Nakolik jsem schopný a znám ty pojmy prostě. No takže jo, takže model Mach E. Příjemný super auto, který má jednu velkou chybu. A tou je Tesla. To je hlavní chyba, která nabídne opravdu hodně mín peněz, daleko víc a víc prostoru, daleko lepší techniku. A jo, no, karoserie hold, tu má lepší Ford, no, jako je hezčí a to si líp provedený, ale no, na to nejezdí tak úplně, jako no. Tak, mějte se krásně.